věřím. Budu pokračovat po ty, poslouchejte Ondru. 2 v MMA. Jeho nejoblíbenější zápasník je Nate Diaz. Jeho vzor Jiří Denisa Procházka. Na svém těle má tetování Jana Žižky. Martin Hurt! ...24 let, 168 cm. Jak už jsme říkali, dostal druhou šanci, kterou využil a je zpět v naší pyramidě. Hanuman Gym Praha, jeho trenér Luboš Raušer, jeho povolání osobní trenér. Vojtěch Dvořák! Martin Hurt versus Vojtěch Dvořák. Martin Hurt v červených tenisách a v botech. V zápasnických botech. Což je taková výhoda v pravidlech Street Fighterů, že může používat boxerské nebo zápasnické boty. Nemůže s nimi však kopat do obličeje. Martin Hurt si zatím hlídá tu vzdálenost proti Dvořákovi. Tak v mezičase dopovím tu myšlenku ohledně těch pyramid. Všechny pyramidy už se tak nějak chvíli ke konci. Máme, dneska tady vlastně bude jedno utkání v super těžké váze. A Dvořák, vypadalo to, že dostane Hurta na zem, což se mu tady podařilo. A rovnou se dostal do sajdu. Za mě teda velký překvapení, že Vojta Dvořák šel na zem a poměrně pěkným takedownem. Že dneska bude v super těžké váze jedno utkání o postup do finále. Bude Daniel Ligocký versus David Poutný. A to bude vlastně první, respektive v té super těžké váze už budeme znát finalisty. V 70. a 85. se to ještě zpozdilo, protože, jak jsem říkal, někdo byl nemocný, někdo nemohl kvůli práci, někdo měl prázdniny. Takže se to lehce zpozdilo, ale už se to tak nějak vytřibuje, ty zápasy jsou nádherný, už to finaluje, takže každý zápas už je opravdu jako téměř na profesionální úrovni, minimálně po té sportovní stránce. Takže, jak jsi se ptal, tak já jsem velmi spokojený, protože vidíme, že ty kluci jsou opravdu skvěle technicky a fyzicky připravení. A na ty finálové zápasy se určitě máte na co těšit. Tak my už se pomaličku dostáváme ke konci prvního kola, zbývá půl minuta. Pořád zatím stále pracuje na Hurtově ze sajdu. Trošku podezřívám Martina Hurta, jestli nechce vyšťavit Vojtu, protože ví, že to je taková pumpička a pozor. Vojta je ve vítězce, ale myslím si, že na posledních 5 vteřin už tam nic nezmůže. Je to tak, první kolo končí. A jak už jsme se zvykli v sekci Street Fighteru, tak taková jsou nebodovaná, tedy ta první 3. A v případě, že by se nerozhodlo do těch 9 minut čistého času, tak by byl nastavený 5-minutový extra round, který se právě boduje solo, takže ten zápas jakoby začíná na novo. Takovou specialitku z rohu Martina Hurta. V jeho trenérském týmu je Michal Valášek, kterýho jste mohli vidět tady v neskutečném zápase těžké váhy a podle mě tenhle ten chlap má betonovou hlavu. Michal Valášek!
Dvořák kontroloval Hurta v prvním kole na zemi. Vytěžil z toho maximum. Ale jak jsme mohli i slyšet z trenérské rady v závěru té úvodní části tohoto zápasu, tak právě trenéři říkali Martinu Hurtovi, aby se nevysiloval na zádech. Takže opravdu, co říkal Tino, tak to je s největší pravděpodobností pravda. Zdáváme se znovu na zem. Hurt věří tady gilotině. Tohle pozici zná, tohle to už jsme tady minulý týden, ne minulý týden, ale minulý utkání ho zažili. A Dominik Kohout to odplácá. Tak, Martin Hurt, boxer Martin Hurt, vítězí i ve druhém utkání na submisi a znovu na gilotinu. Martin gilotina Hurt. Obrovská radost u Martina Hurta a jeho trenéru, jeho týmu. Měli jsme, že na začátku druhého kola Martin Hurt měl energii a nakonec se mu povedlo ten zápas ukončit. Třetího zápasu dnešního Street Fighter. Za ním soupeře vítězí Martin!